Vítejte v podcastu Reflexu. Mé jméno je Martin Bartkovský, jsem z webu Reflex.cz a mým dnešním hostem je Pavel Paleček, iniciátor záchrany historických budov v centru Brna, jako je Franz Kafka špitál nebo bunkr 10Z, na kterém se podílejí i handicapovaní občané. Dobrý den. Pěkně zdravím z Brna. Vítejte v podcastu Reflexu. Pane Palečku, kde teď sedíme? Sedíme v budově bývalé pojišťovny, která byla vystavěna v roce 1913 za Rakouska-Uherska a ve které možná mohl pracovat Franz Kafka. Proto jsme ji pojmenovali Franz Kafka špitál. Po únoru 1948 byla znárodněna tahleta pojišťovna a z budovy vlastně luxusní, tehdejší bychom řekli VZP, která má mramorové obklady na schodištích a měla nábytek vyrobený na míru, tak se stala nemocnice. Ta byla v roce 2006 opuštěna, přestala v té budově památkově chráněné přestala fungovat a hledala své využití od té doby. Uh-huh. A vy jste se tady usídlili kdy a jak vás to napadlo? My jsme tady vlastně druhým rokem ve spolupráci s úrazovou nemocnicí, která ten objekt spravuje, jsme se domluvili, že tady rozjedeme sociální podnik a pokusíme se tu budovu památkově chráněného secesního paláce vlastně v té centrální části Brna nějakým způsobem oživit a propagovat právě hodnoty, které se týkají zdraví a nemoci. A proto jsme tady otevřeli celkem, teď nevím, jestli to řeknu přesně, ale máme tady nějakých 32 zaměstnanců na hlavní pracovní poměr, který každý má nějaký handicap. A smyslem toho, co tu děláme, je, jak říkám, zpřístupnit dům veřejnosti, ale zároveň taky poukázat na to, jak malá vzdálenost nás dělí mezi zdravím a nemocí a co to vlastně pro člověka znamená. Vy s tou nemocnicí, která je tady v areálu, sídlíte vlastně úplně těsně nablízko, dokonce máte některé chodby společné. Jak moc těžké tady bylo vůbec něco takového jako vybudovat? Tak ty provozy jsou oddělené, nicméně ta budova je vlastně součástí areálu úrazové nemocnice v Brně. A nemocnice měla v té budově dříve archiv a používala tu budovu jako sklady, což je velká škoda. Proto jsme se domluvili, že se pokusíme více využít ten potenciál, který ten barák v sobě skrývá. A to jsme v té době vůbec nevěděli, jakou vlastně ta budova má historii. Jak to? Ono to nebylo jako známé. Já jsem jenom věděl, že je to strašně zajímavý architektonický barák v úplném centru města. Ale netušil jsem, že to je jedna z 12 poboček, pravděpodobně druhé nejstarší zdravotní pojišťovny na světě, která vznikla v 19. století v Rakousku-Uhersku a je něčím, co předcházelo tomu současnému modelu zdravotního pojištění, tak jak ho dneska známe. Proto přirovnávám tuhletu pojišťovnu k dnešní VZP, protože ta pojišťovna vznikla ze zákona a všichni zaměstnavatelé v Rakousku-Uhersku museli své zaměstnance, pokud používali ve svém provoze elektropřístroj, tak to byla podmínka, na základě které museli zaměstnance u této pojišťovny pojistit. Takže dělnická úrazová pojišťovna v Brně měla na celé Moravě ve Slezsku 800 000 pojištěnců a v jejím pražském ředitelství jako tajemník té pojišťovny pracoval právě Franz Kafka. A co vlastně se nám podařilo zjistit úplně kuriozně, já jsem se ptal všech akademiků v Česku, jestli má Franz Kafka nějakou spojitost s Brnem a všichni říkali, že to je blbost, že v Brně nikdy nebyl. A až německý autor Kafkovy biografie mě upozornil na to, že Kafka asi 6 měsíců před svou smrtí má záznam ve svém deníku, že pokud se uzdraví, takže by se chtěl odstěhovat do Brna a žít v Brně. Což mě naprosto překvapilo a protože to byl tajemník pražského ředitelství pojišťovny a ta brněnská byla druhá největší v monarchii, tak víme, že měl kontakty s vedením té místní pobočky, protože sestavoval výroční zprávy té pražské pobočky. A z toho dovozuju, že pokud by se do Brna odstěhoval, tak jednak tady někdy musel v životě být. Těžko by asi uvažoval nad odstěhováním se do města, kterým jenom projel nebo v něm nikdy nevystoupil z vlaku. A že by pravděpodobně přišel při nejmenším pozdravit své kolegy do pojišťovny tady na Kolišti, nebo by tady dokonce možná mohl pracovat.
Takže nějaké záznamy, že by tady přímo byl na nějakém jednání, to se asi nedochází. My víme pouze o tom, že do Brna jezdil Max Brod, jeho nejbližší přítel, a ten mu vyprávěl ohromné věci o Brně. Hrozně hezky mluvil o Brně a Brno vychvaloval, a to mohl být taky jeden z důvodů, proč o tom Kafka mohl uvažovat. Nicméně konkrétní záznam o tom, že by se tu zúčastnil jednání, nemáme. My jsme se snažili zjistit pomocí pátrání v archivu, kde se uchovávají hlášenky o pobytech hotelových hostů v Brně. Tak jsme se pokusili zjistit, jestli tam Franze Kafku nedohledáme. Bohužel, ale tyto záznamy před rokem 1918 byly zničeny, takže jsme mohli hledat jenom mezi lety 18 až 24 a tam se nám to nepodařilo najít. Nicméně díky tomu, že vlastně nikdy nikoho nezajímal Franz Kafka a Brno, neexistuje nikdo, kdo by se tím jako akademik zabýval a kdo by udělal ten archivní průzkum tak, aby mohl autoritativně říct, zda tu teda Kafka byl nebo nebyl. A to ještě jaksi na nás čeká. Asi bychom to měli udělat, ale teď máme mnohem víc starostí úplně jiného charakteru. Jasně. Možná pobídka pro studenty historie, třeba kdyby si chtěli udělat bakalářku na téma Franz Kafka a Brno, jak by mohli sem přijet bádat. Tomu bychom dali veškerou podporu. Kdy se tady ubytovat vlastně. Kterou dokážeme, ano. Kdo by pro nás takovou práci napsal, může u nás zdarma jeden semestr bydlet. Tak to je skvělá nabídka. Pojďme zpátky k tomu roku 2018, nebo kdy vy jste to tady vlastně odpečetili. Tady vlastně jakoby v těch místech, kde jsme, tak tady něco bylo. Jako, vím, že ta nemocnice tu měla archív a tak, ale protože teď třeba sedíme vedle bývalého operačního sálu. Tak tady na tom operačním sále byly právě archivy úrazové nemocnice a co vlastně bylo strašně zajímavé, tak když jsme objevovali tu budovu, protože, jak říkám, ona byla dlouhodobě neudržovaná, protože pro nemocniční zdravotnické zařízení starat se o památkově chráněnou budovu v době, kdy zdravotnictví je podfinancované, v době, kdy nejdůležitější pro zdravotníky je technologie, která se neustále rozvíjí, tak do budovy, která má štuky z doby secese a vitráže a mramorové schody, nacpat jakoukoliv technologii je nemožný. Takže nemocnice se o to nemohla starat, zároveň to využívala nevhodně právě jako archiv a v momentě, kdy se podařilo archiv přemístit do nově vybudovaných prostor pro archiv, s čímž jsme mi trošku se snažili pomoct, tak se podařilo vlastně se dostat na ta místa, kde byl archiv. Ale zároveň jsme zjistili naprosto neuvěřitelnou věc, že tady byly čtyři místnosti, které byly plné dokumentace, které souvisely se vznikem úrazové nemocnice. Úrazová nemocnice byla postavena ve 30. letech a právě byla postavena tou pojišťovnou, protože pojišťovna snad, aby ušetřila zaplnění pro své klienty, tak si postavila svůj vlastní špitál. A protože ta dělnická úrazová pojišťovna se jmenuje dělnická úrazová pojišťovna, tak i ten špitál se od té doby jmenuje úrazová nemocnice. A to i přesto, že má celou řadu specializací, které s úrazy nemají co dělat. Každopádně dnes tedy ne, protože čelíme koronavirové krizi a nemůžete ubytovávat. K tomu se určitě ještě dostaneme. Ale vy tady vlastně poskytujete ubytování, poskytujete tady stravování v normálních časech. Kde všude tady můžou lidé bydlet a kde se tady stravují? Já ještě si dovolím doříct o těch archivech, že to byl naprosto jako neskutečný objev, který je důležitý pro historii města. Jakým způsobem, co vedlo ke vzniku té nemocnice, protože ti budovatelé té nemocnice konzultovali vznik podobných nemocnic v Paříži, ve Vídni a v jiných státech Evropy. A konkrétní architektonické plány slavných funkcionalistických architektů, kteří se podíleli na vzniku toho špitálu, tak jsme tu našli Zapomenuté, doslova zkáze snad ne, nicméně já jsem hrozně rád, že skončili v archivu města Brna, takže dneska k těm dokumentům mají přístup všichni, koho by to zajímalo, včetně dokumentace likvidace synagogy, největší brněnské synagogy, která byla na dvoře té nemocnice do roku 1986. Pojďme tedy k té současnosti. Kde se tady může bydlet a
Takže my jsme část té budovy adaptovali na ubytovací prostory, které ale jsou vybaveny jako nemocnice. A říkáme, že je to jediná nemocnice na světě pro zdravé lidi, kde se o zdravé pacienty starají nemocní. To jsou lidé s handicapem, kteří vlastně z 90% vedou provoz toho celého sociálního podniku a může se tu ubytovat několik desítek lidí, ale musí být připraveni na to, že budou spát na nemocničních postelích a budou v zdravotnickém prostředí. Je to něco, kde cílíme na lidi, kteří nechtějí být v butikovém hotelu, zajímá je něco nového, zajímají je zážitky. A tak my je sem zveme, aby si vyzkoušeli, jaké by to bylo, kdyby třeba byli nemocní v době 60. let, protože ten vizuál toho, jak to tu vypadá, je přibližně zhruba ze 60. až 80. let. Taková nemocnice na kraji města. Doslova. Mm-hmm. I když tady jsme v centru. Jenom se chci zeptat, jaký byl zájem o hotel a co sem jezdilo za lidi, jestli to máte nějak zmapované, jestli sem jezdili třeba fanoušci Urbexu a tady těch jakoby zapomenutých míst. Jezdili sem od léta loňského roku, kdy jsme to otevřeli, hlavně baťuškáři a lidi z celého světa. A lidé, kteří právě se nikdy nesetkali s nějakým trápením, nemocí nebo umíráním, které samozřejmě, když sem přijdete, to je to první, co vás napadne po té, co se tomu zasmějete. A i smyslem toho projektu je, aby se každý sám s tímto nějakým způsobem srovnal nebo konfrontoval. A hodně bych řekl, že bylo i lidí ze Slovenska a z Prahy, ale převážně to byli mladí lidi. Vy jste zmínil, že většinu personálu tvoří lidé s nějakým handicapem. Jak vás tohle napadlo a jak to funguje takhle? Protože není to úplně obvyklé, že by právě lidé s handicapem pracovali v kultuře, v pohostinství, v ubytování. No, my hlavně jsme tady chtěli a stále chceme otevřít muzeum nebo expozici, která má být na přízemí této budovy, kde chceme vyprávět historii tohoto domu, tohoto místa i tohoto města. A to proto, že tímhle domem a jeho bezprostředním okolím procházela historie celého 20. století, možná i 19. protože ta pojišťovna, která tu sídlila, Rakousko-Uherská, měla samozřejmě ohromný význam v době, kdy vznikala, protože Rakousko-Uhersko tohleto všeobecné zdravotní pojištění zavádělo především z obav před lidmi, jako byl Karel Marx nebo komunisté, a byl to vlastně ohromný benefit a byli v tom jakoby hodně napřed oproti jiným zemím Evropy. A pak tady vlastně jsme v bezprostřední blízkosti místa, tady když se podíváte z okna, stála největší brněnská synagoga a hned dům, který je nalepený na tu pojišťovnu, byl spolkovým domem židovské obce. V Brně znáte určitě Německý dům, který byl centrem německého života, Besední dům, kde se odehrávalo vše kulturní pro Čechy. Ale ten spolkový dům židovské obce je zapomenutý. O tom nikdo vlastně ani neví, kde byl. Tak tyhle všechny věci společně s historií pojišťovny a snad, co se nám podaří vypátrat o Franci Kafkovi i dějinami nemocnice, bychom tady chtěli vyprávět. No a proto, protože jsme neziskovka, která nemá žádné jistoty finanční, tak jsme chtěli, aby ten projekt byl udržitelný, proto jsme vymysleli to spojení toho zážitkového pobytu v nemocnici pro zdravé. A součástí toho pobytu je samozřejmě i prohlídka toho muzea, které ale bohužel, jak říkám sám, nepodařilo zatím dokončit. Jak vám funguje práce s handicapovanými tady jako zaměstnanci? Práce lidí, kteří mají nějaké trápení a handicap v oblasti kultury, je hrozně podceněná nebo nedostatečná a nás hrozně těší, že na těch našich projektech vlastně pracují velmi často vzdělaní lidé, vysokoškoláci, kteří mají nějaký handicap, a proto, protože ten handicap jim neumožňuje se zapojit v té profesi, kterou vystudovali. Máme tu třeba zvěrolékařku, lékařku, asi 3 doktory pedagogiky. Tak právě proto, že jim ten handicap neumožňuje
pokračovat ve své profesi, ale zároveň by žádný lékař nechtěl dělat vrátného nebo nějakou pozici, kterých pro handicapované na tom trhu je většina, protože většina lidí s nějakým vážným onemocněním skončí někde na vrátnici, v úklidové službě a podobně, tak bych řekl, že v tomhle jsme jakoby vyhledávaní, že u nás pracuje asi 8 inženýrů a lidí, kteří mají vzdělání a oceňují i určitou volnost, kterou jim při té práci dáváme. Protože to není jenom ten hostel nebo ubytovávání, ale je to celá řada dalších projektů. Mm-hmm. Můžeme zmínit třeba dílnu na vlastně znovu používání. To je projekt, který zmiňujete, se jmenuje RetroUse, mm-hmm. a vlastně jako první v republice začal fungovat jako sběrný dvůr pro věci, které lidé nechtějí vyhodit, ale nemají žádnou hodnotu. A když nám někdo donese do tohoto EKáče cokoliv, tak my to převezmeme a dáme ty informace o tom, co jsme převzali, na cloud, do kterého mají přístup všichni, nebo všichni, ne, ale skoro všichni muzejníci v České republice. A co je paradoxní, takže nejvíc ve sbírkách českých muzejních institucí chybí ty věci, které nikdo nepovažuje za hodnotné. Například Moravská galerie u nás skočila po gumácích z roku 1981, což je naprosto nedostatkový profil, protože jsou to poslední gumáky nevyrobené v Číně, které se vyráběly ve Svitu Gottwaldov. A nikdo, kdo má doma plesnivé, smradlavé gumáky, si nemyslí, že patří jinam než do popelnice. Ale to je naprostý omyl, protože všechny tyhle užitné předměty z domácnosti z doby 80. let, které byste na Aukru prodali za korunové položky, tak ve skutečnosti chybí textilní sbírce Technického muzea, Sportovnímu muzeu v Praze a nebo Muzeu olomouckých tvarušků, které si rádo něco z toho vezme. To jsme mimochodem pomohli, když vznikalo, vybavit. My jsme v tomhle projektu popsali a předali okolo 300 tun věcí za poslední 4 roky, což je neskutečné množství předmětů, které se tak podařilo zachránit před likvidací. A tohle je třeba jeden z projektů, kde pracuje okolo 20 lidí s většinou duševním handicapem, kteří ale tu práci dělají rádi, protože je strašně zajímavá. Ta budova, ve které jsme, je obrovská. Vy tady ubytováváte v jednom patře a jedno další chystáte na ubytování. V jednom patře vzniká muzeum. Jsou tady ještě další 2 patra, jestli počítám správně. Co plánujete v těch dalších patrech, nebo jak vůbec se daří tato budova vlastně jako rozhýbávat zpátky do provozu a jak se vám to daří finančně utáhnout? No, finančně jsme dopadli hrozně, protože jsme měli na začátku předslíbenou celou řadu dotací a pomoci na to, abychom to zvládli, protože ta budova není naším majetkem a bohužel s začátkem pandemie, tak tohle všechno bylo odřeknuto a logicky my víme, že nic nedostaneme, protože ta situace je teď mnohem dramatičtější, než na to, aby se někde opravoval barák. Nicméně tam, kde to šlo, tak sice pomalu, ale pokračujeme v těch úpravách tak, aby tady ten život neutichal, ale aby ten dům byl obydlen. V těch horních patrech jsme vybudovali 2 sály, které chceme využívat pro veřejné akce, kurzy i akce ve spolupráci s úrazovou nemocnicí. A to tak, abychom ve všem, co děláme, propojili svět handicapovaných se světem těch zdravých. Pojďme teď z nemocnice pod Špilberg, kde se nachází KRIT 10Z. Tam už jste nějaký ten pátek, tam jste poměrně déle. Jak to tam funguje? Jak jste na to přišli? Bunkr pod Špilberkem je vybudovaný nacisty na sklonku války, aby ochránil převážně německé obyvatele Brna před spojeneckým bombardováním. A je to prostor, který má 1500 metrů čtverečních, 70 místností. Je to úplně enormní podzemní stavba. A protože Brno je vlastně plné podzemních atrakcí, tak nám nebylo úplně jasné, proč tenhle ten úžasný prostor v centru města je prázdný. On od roku 1993, kdy ho ministerstvo obrany zrušilo jako utajovaný prostor
předalo městu, tak město pro něj vlastně nemělo využití. A v roce 2015 nám podařilo město přesvědčit, že se dokážeme o ten prostor postarat. A tam vlastně tehdy vznikl ten nápad, pojďme se pokusit vtáhnout do toho projektu lidi s handicapem. A to proto, protože já jsem historik a hrozně mě bavila představa, že v nacistickém bunkru, který vyrostl vlastně naproti radnice, kde bylo vedení města Brna, které by se tam pravděpodobně, které se tam ukrývalo v době bombardování, tak mě bavila představa, že ty lidi, kteří měli být Třetí říši vyhlazeni, tak že jim bude sloužit ten bunkr. Vám slouží, když tam přijdete jako turista, ale když tam někdo nalezne zaměstnání, tak je to vlastně mnohem víc. No a můžu jako s obrovským pocitem smysluplnosti té věci po 5 letech říct, že je to skvělý, že nějakých 40 lidí na malé úvazky chodí do práce do nacistického bunkru a že vlastně má větší smysl než i v době komunismu, protože komunisti tenhle ten bunkr předělali na VIP bunkr pro vedoucí představitele města a kraje, kteří v případě atomového konfliktu nebo nějaké jiné události se tam měli ukrývat a měli z tohoto bunkru vést evakuaci celé Jižní Moravy. A takže dneska tam vlastně pracujeme na 3 směny, když není pandemie teda. A to je to jako ohromný, že se to vůbec podařilo. Je to malý zázrak. A je fakt, že i tohle nemyslitelný, protože už jenom zrekolaudovat bunkr na expozici, ve které smí někdo přespat, v takových prostorech stísněných, jako to tam je, tak je ohromný úspěch. A díky tomu asi se nám podařilo potom jednodušeji přesvědčit majitele téhleté budovy, kde teď sedíme, že něco tak šíleného bychom mohli dokázat. Protože když se to podařilo s 1500 metry čtverečními, které jsou pod zemí, je tam zima, kapalo tam, bylo tam mokro, ztratíte se tam za chvíli, tak potom cokoliv, co je nad zemí, už je hračka. Vy tam také poskytujete ubytování, dá se přespat vlastně? My tam poskytujeme zážitkové pobyty, doporučujeme lidem, aby tam přijeli na jednu noc a se spacákem mohou přespat na vojenské posteli z doby 80. let, na pokojích, které jsou vybavené stylově, jako kdyby neskončil komunismus. Jak vám se osvědčilo to, jak na to reagovali lidé, jak často jste tam měli návštěvy? My jsme byli hrozně překvapení. My jsme nejdřív otevřeli to muzeum a potom jsme za pár měsíců otevřeli ty zážitkové pobyty a jedna z prvních návštěv, které tam přijela, byl pár z Dánska, který oproti našim doporučením, že je to vhodné na jednu noc, protože je tam 18 stupňů zima a je tam obrovská vlhkost, tak oni řekli, že tam prostě budou 10 dní a že nehodlají tam odejít. A my jsme prosili, že začínáme, že nechceme, aby jsme měli problémy, aby se někdo tam jako nezranil, nenachladil, že prostě ať po jedné noci vypadnou. No a pak jsme zjistili, že jsou to oba filmaři, kteří se tam chtějí ukrýt jako před ostatním světem. A skutečně těch 10 dní tam byli. A pro nás všechny, kteří jsme měli takhle možnost poznat, jsme potom byli v šoku, když 3-4 měsíce poté, co odcestovali zpět do Dánska, dali na Facebook ultrazvuk té partnerky s tím, že neví, jak mají dítě, které bylo splozeno v bunkru, pojmenovat, zda by se nemělo jmenovat potom bunkru. No a když se jim potom narodila holčička, tak znovu přijeli a tohleto dítě bunkru má vlastně doživotní vstup k nám zdarma. No a o tom dokonce točila Česká televize, takže to máme na našem YouTube kanálu 10Z. A co ale jsme potom už nepublikovali, protože by nám to nikdo nevěřil, tak oni byli druhými hosty ve Franska v Kašpitálu a to druhé dítě už se narodilo taky. Takže kdo chce dítě, tak rozhodně musí přijet, protože
tady je to tak hrozný u nás, že to jediné, co jde dělat, je pracovat na takovýchto aktivitách. Chápu. Škoda, že je zakázáno ubytovávat, protože teď v pandemii by to bylo ideální skloubení vlastně toho, co lze. Toho, co lze, a zároveň se jako vlastně bezpečně ukrýt. Ano, já bych chtěl říct, že my díky tomu, že vlastně již provozujeme nemocnici i bunkr, tak už nám chybí jenom nějaká výrobna potravin, abychom byli naprosto soběstační pro případ, že po pandemii ještě vybuchne atomová elektrárna. Vy tam v tom bunkru provozujete muzeum, jak jste říkal. Co všechno tam jenom takové jako highlighty člověk najde? Protože vlastně není to muzeum toho bunkru, protože ten bunkr byl prostě místo, kde se dá schovat, ale vy tam toho máte mnohem víc. No, my jsme hlavně nechtěli dělat dějiny civilní obrany, protože nám přijde civilní obrana jako absolutní nuda, protože ten režim prostřednictvím té civilní obrany především učil lidi loajalitě. On vás od základní školy, kdy jste běhali s pytlíkama na rukách až po fabriky a administrativu, nutil dvakrát za rok jít na nějaké cvičení, kde vám vysvětloval, že vrahové z Wall Streetu chtějí hodit atomovou bombu, aby zabili matky s dětmi a vás. A že když budete držet hubu, tak se vám nic nestane, protože ten režim perfektním způsobem dokáže se o vás postarat. Jak se dokázal postarat o koho, ať si každý přebere sám. Já si myslím, že by to byla obrovská jako propagandistická věc, nebo možná, že jsem to teď řekl nepřesně, ale dopad toho, co ta civilní obrana dělala, vždy byl víc propagandistický, než že by někoho opravdu ochránila. A o tom, jak by fungovala, mám velký pochyby, kdyby opravdu došlo k významnému neštěstí a kdyby ten bunkr se aktivoval. To se ale nikdy nestalo a my tam proto chceme ukazovat věci, které se týkají města Brna, dějin 20. století a ne nějaké prostě počty rentgenů při ozáření. Takže u nás uvidíte něco, co jsme vlastně v tom bunkru objevili a vůbec jsme nevěděli, že to tam je. Protože z nové radnice, kde sídlí primátor města Brna, byly na začátku 90. let přeneseny do bunkru a zapomenuty stoly od Josefa Poláška, které byly na míru vyrobeny do jednačky, u které od 30. let zasedala rada města Brna a vlastně rozhodovala všechny podstatné události. Takže u těchto stolů nejenom zasedali brněnští starostové a primátoři až do 80. let, ale velmi pravděpodobně u nich zasedl i Adolf Hitler při své cestě do Brna a většina československých prezidentů u nich seděla. No ale oni zůstali plesnivé, zapomenuté v tom bunkru. My jsme je obnovili, dohledali jsme v archivech fotografie těch státníků, kteří u nich byli, a ukazujeme vlastně na tom příběh nejenom těch stolů, ale města Brna. Druhá taková nejzajímavější věc je, že tam máme vystaveny dvoje zrestaurované dveře z cel smrti brněnské věznice na Cejlu. Tahle ta věznice je významná, protože v době druhé světové války rozhodovala o trestech smrti lidí u takzvaného Sondergerichtu, zvláštního soudu, a ty byly na našem území pouze dva ty soudy, v Brně nad Cejlu a v Praze na Pankráci. A ačkoliv ta pankrácká věznice je známá, tak málo kdo zná vězení na Cejlu, kde se vynášely rozsudky trestu smrti s tětí sekerou, které potom prováděli buď ve Vídni, nebo je vozili ty lidi do sekerárny v Praze. A vlastně na těch dveřích z té cely smrti jsou vyryté vzkazy těch lidí, kteří čekali na popravu nebo čekali na ten transport k popravě. A protože to vězení není zcela přístupné a je to další taková ohromná, fantastická, zapomenutá pamětihodnost Brna, stejně jako je tenhle ten špitál nebo bunkr, tak právě proto tam tyhle dveře ukazujeme i s příběhem několika z těch lidí, kteří tím vězením prošli. Pojďme teďka zpátky do současnosti. Z historie uděláme ten největší možný skok. Vy vlastně zachraňujete historické památky, zaměstnáváte handicapované lidi, takže by se zdálo, že do té rovnice se dá dosadit, takže vám stát maximálně vychází vstříc a maximálně vám pomáhá, ale když člověk vyhledává vlastně vaše občanské sdružení nebo vlastně informace, tak první věc, co narazí, je, že vám Ministerstvo práce a sociálních věcí odmítlo dotaci,
kvůli v podstatě administrativní prkotině. No, ona to není úplně dotace, to je ze zákona nárokovatelný příspěvek, který se zpětně dává na mzdy těch zaměstnavatelů, kteří splní podmínky zákona a zaměstnají lidi s handicapem. To znamená, oni dávají, refundují část mest těch handicapovaných zaměstnanců, ne těch zdravých. No a tam, protože naše externí účetní firma udělala chybu, díky které došlo několik dní o zpoždění několika plateb sociálního zdravotního pojištění, které ale odešly o několik týdnů dřív, než jsme vůbec požádali o ten příspěvek, tak z toho důvodu nám paní Maláčová upírá nárok na tenhle ten zákonný příspěvek, a to ve výši více než 2 miliony korun, což je částka, která při tom, co děláme, tak je pro nás enormně velká. A to, že v době, kdy se řeší COVID a kdy my bojujeme o přežití i díky pandemii, tak to, že takovouhle věc paní Maláčová, ačkoliv se zákona má 30 dnů na to, aby ji vyřešila, řešila 168 dnů, že nás nechala čekat půl roku. A následně paní Maláčová se ohání tím, že postupuje v souladu se zákonem, což je lež jako věž, protože celé řadě organizací, které podobně jako my pochybily a u paní Maláčové žádali o prominutí administrativní pitomosti, která nemá vůbec na nic vliv, tak například u firmy, která odvedla pozdě DPH a zdůvodnila to tím, že byly Vánoce a proto se to nezvládlo, tak jim vyhověla. Pak byla další firma, kde jednatel napsal, že měl virózu. Tak ministerstvo ho vyzvalo, doložte nám, že jste měl virózu. Tak on poslal papír od obvodního lékaře, ten potvrdil, pán měl virózu, proto zaplatil o pár dní později DPH. A paní ministrině prominula všechny sankce, které z toho plynuly. A u nás se opakovaně naprosto sadisticky vyjadřuje ve smyslu, že ona dodržuje zákon. To je absolutní nesmysl, protože to, co ministrině dělá a ministerstvo s ní, je diskriminatorní, odporný a hrozný. A je to jenom proto, že to ministerstvo udělalo chybu, kterou nehodlá přiznat. A paní ministrině prostě navíc ještě postupuje tak, že k nám posílá kontroly, těch kontrol tady bylo přes 10. A to v době... Vlastně v rámci toho uplynulého roku, protože se bavíme o roku 2020. Bavíme se o roku 2020 a o tom, že paní ministrině si mě pozvala na kobereček a vynadala mě, že jsme medializovali údajně, že vedeme kampaň proti ní osobně, což je taky úplná pitomost, protože my máme zájem na tom dělat věci, které vidíte tady všude okolo, a ne vést nějaké kampaně. My se do politiky nezapojujeme. Nicméně z toho nás paní ministrině obvinila a od té doby proti nám postupuje sadisticky, protože v době, a to je červenec, až dosud to trvá, tak stále u nás probíhají kontroly, které mají za úkol prokázat, že vůbec nesmíme o žádné příspěvky žádat, protože naše pracoviště nevyhovují požadavkům na to, aby tady mohli být zaměstnáváni lidé s handicapem. A to je něco tak brutálního, že bych řekl, že to jednak znejisťuje práci všech těch lidí s tím handicapem, kdy neví, jestli za měsíc po nás někdo takovýmto způsobem nevyjede a nezavřeme to tady, že kdybych neviděl černé na bílém papír ředitele odboru ministerstva, který na pokyn ministrině sem posílá ty kontroly. Kdybych tento papír neviděl, tak bych nevěřil, že to je možný. Proč si myslíte, že to dělá? Jako, proč zrovna vy? Čím jako vadíte? Paní ministrině nesmírně zamendrákovaná a nesmírně ješitná, protože to je jediný důvod, proč mě v den, kdy rozhodla tu naši kauzu negativně, tak mě nechala zavolat z ministerstva, že mám do 2 dnů přijet do Prahy. A já jsem v té době ještě myslel, že protože nám chce pomoct, ale ona mě jenom chtěla vynadat. Neumím si to vysvětlit, nechápu to a myslím si, že jsou to nějaké osobní mindráky. Neumím. Jak se v tom hodláte bránit? Protože ona vám to zamítla,
My jsme podali žalobu, tím jsme samozřejmě ještě víc do toho hrábli, protože to asi na to paní ministryně není zvyklá. A ministerstvo k té žalobě podalo vysvětlení soudu, kde napsalo, že soud není oprávněn přezkoumávat rozhodnutí ministerstva, což je teda taková ptákovina. A to je tak směšný, že se až udivuju, že paní ministryně MPSV se k něčemu takovému dokáže snížit, protože samozřejmě, že rozhodnutí MPSV je přezkoumatelné soudem. I rozhodnutí ministryně je přezkoumatelné soudem. A to, že oni tvrdí, že soud vůbec jako nesmí projednávat, to je skoro jako, když mluvíte s nějakým skořápkářem. Mně se to, já jsem udivený, jo. Cokoliv od tam jde, tak jsem udivený, že je to možný. Mm. Takže vy to máte teďka u soudu? Je to u soudu v Brně. My jsme to zažalovali loni v červnu. Teď v prosinci došla replika MPSV, které se vyjádřilo, že soud má v plném rozsahu zamítnout z důvodu své nepříslušnosti. Jak je to možné? No, někdo zkouší prostě, jestli se ozveme, protože kdybychom se proti tomu neozvali, ten soud by to skutečně mohl zamítnout, což neudělal. Jo? Ale ukazuje to jako obrovskou nekompetenci, když ve stejném případu, kdy někdo něco formálně zaplatí pozdě a je úplně jedno, jestli jsou to pojistky u antiviru nebo v našem případě o týden později něco. To je úplně jedno. Jenom, ale jestliže... Pardon, teď čistě jako technicky. Tam ten váš prohřešek byl v tom, že účetní firma vám dala nějaká data, ke kterým to máte zaplatit, ale ta data nebyla správná. Chápu to? Přesně tak. A nebyla tam, úplná. Nebyla úplná. A takže tam se jednalo o jaký zpoždění třeba? Tam se u jedné platby jednalo o 2 dny a u druhé platby asi o 14 dní, ale všechny ty platby byly předtím, než jsme žádali refundaci těch peněz. Vy nemůžete žádat refundaci něčeho, co jste nezaplatil. Takže jsme všechno, co jsme chtěli refundovat, zaplatili, doložili jsme to a přesto jsme se dozvěděli, že naše pochybení je tak velké, že nemáme nárok na nic. A právě proto, že ve stejné době, kdy jiné firmy pochybili úplně stejně, že něco zaplatili pozdě, což je formalita, nikomu škoda nevznikla, tak tyhle firmy napsali na ministerstvo žádost, kde napsali, nemohli jsme to udělat, protože jsme zrovna měli poškozený počítač. Nemohli jsme to udělat, protože účetní zrovna měla rýmu. A vy jste napsali, nemohli jsme to udělat, protože nám napsali špatná data externí. A my jsme napsali, ano, firma nám dodala příkaz k úhradě, který jde každý měsíc, tak máme 80 zaměstnanců a 20 brigádníků, takže to 100 příkazů k úhradě. A na těch 100 řádcích chyběly 2 řádky, což jsme zjistili zpětnou kontrolou o něco později a i hned jsme to zaplatili. Nikomu nevznikla škoda. Nechápu, v čem je ty peníze odešly, úřad ty peníze nevrátil, jakoby, že by je nechtěl. Ne. To je prostě úplná ptákovina, je to úplná ptákovina, kde jsme čekali automaticky, že nám bude vyhověno, obzvlášť, když je vyhověno, když napíšete jako zdůvodnění, že to nebylo úmyslné a že byly Vánoce a že jste na to zapomněl. A takovýmhle firmám oni to odpustí. A zaměstnavateli, který se snaží dát dokupy památky, dělá kulturu, tak to neodpustí. No, tak pro mě je to udivující. Já tomu nerozumím. Je úplně jedno samozřejmě, co děláme, protože ten úřad i ta ministryně by přece měla přistupovat ke všem rovným způsobem. Nemůže někomu, kdo jí napíše, já měl rýmu, tak jsem zapomněl zaplatit daně, ale už jsem to napravil, tak mě to odpustte, tak mu to nemůže prominout. A někomu jinému, kdo řekne, my jsme to už taky uhradili, není to naší vinou, je to chybou externí firmy, tak by to taky měla prominout. No. Takže vy teď máte na ministerstvu práce a sociálních věcí velkou černou kaňku a to znamená, že nemůžete dostávat žádné peníze, nebo v jaké jste fázi? No, ono to právě proto, že to není dotace, tak to nezávisí na vůli ministerstva, ale na tom, zda splňujeme podmínky zákona. A my dále dle zákona žádáme o tyhle příspěvky a dostáváme je, ale to není jako dobrá nebo zlá vůle ministryně, stejně jako není dobrou vůlí vedoucího
policejní stanice, jestli přijde do práce nebo ne. To je prostě podmíněno zákonem a smlouvami, ale je udivující, že v případě, kdy došlo k bagatelní chybě, tak to ministerstvo za to, že jsme ho veřejně kritizovali za tento postup, kdy to někomu promine, někomu ne, tak se nám mstí způsobem, který je podle mě byzantský. To by bylo možné v Rusku a já se divím paní ministryni Maláčové, že takovéhle ruské poměry ona tady zavádí. Protože za její předchůdkyně, než paní Maláčová nastoupila na ministerstvo, tak nic takového nebylo možné. Ale vy jste se začali bránit až v momentě, kdy už oni vlastně to natahovali a neodpovídali. To nebyl jakoby útok. Vy jste se prostě Já žádnou kampaň proti paní ministryni nevedu. Udivuje mě, že ona to tak vnímá. A to, že naši zaměstnanci udělali petici, když na žádost, kterou jsme ministryni napsali, ta ministryně má 30 dnů na odpověď a neodpověděla za 60 dnů, za 90 dnů, za 120 dnů, za 150 dnů, za 180 dnů ještě stále neodpověděla. A ty lidi nevěděli, jestli my udržíme ty místa, tak udělali naši zaměstnanci petici. A tuhle tu petici podepsala skoro tisícovka lidí a četli ji novináři. A ty novináři volali a ptali se, jestli teda budeme existovat, nebudeme existovat, co bude. A tohle to se medializovalo především v den, kdy jsme otevírali ten ubytovací prostor. A to bylo shodou okolností dva dny poté, co paní ministryně rozhodla o tom, že nejsme jako oprávněni žádnému pardonu. Takže logicky se to potkalo, že jsme otevírali podnik, který se jmenuje Franz Kafka Špitál, a zároveň jsme říkali, že je možné, že ho budeme muset zavřít a všechny propustit v ten samý den, protože to ministerstvo postupovalo tak, jak postupovalo. Zároveň se do věci nějak vložil ombudsman nebo kancelář ombudsmana? Ano, ochránce práv od loňského září šetří tuhletu kauzu. Já nevím samozřejmě, jak dopadne, ale už jenom to, že ji ta kancelář začala šetřit, je signál, že se něco děje, protože oni nezačnou šetření věci, kterou považují za zbytečnou nebo bezúčelnou. Takže předpokládám, že z toho bude nějaký závěr, který by mohl změnit praxi ministerstva a uvažování paní ministryně, protože to uvažování i ta praxe je sadistická. To opravdu nejde jinak říct. Mně, když byli odvysíláni reportéři ČT, kteří o tom referovali, tak se mě ozval podnikatel ze Severní Moravy, který měl 3 postižené zaměstnance. Na ně žádal zpětně o příspěvek na mzdy, které již uhradil. A říkal mi, že měl dluh 64 haléřů na, nevím, zdravotním pojištění nebo na DPH. A z toho důvodu mu za celý kvartál pro 3 osoby odmítlo MPSV vyplatit ten příspěvek a řekli mu, že jediný případ, kdyby to mohli proplatit, je, kdyby na ten dluh, který mu vznikl v té době, měl splátkový kalendář. Tak on šel na sociálku nebo někam, kde dlužil 64 haléřů a prosil je, mohli byste mě na 64 haléřů vystavit splátkový kalendář? A oni řekli, samozřejmě to můžeme udělat. Ale naše pravidla určují, že to jde až od 1 koruny. Souhlasíte s tím, abychom váš dluh zvedli ze 64 haléřů na korunu? A řekl, no samozřejmě. No a pak mu po 14 dnech řekli, že to někdo zamítl, že ty dluhy nelze navyšovat, že lze splatit jenom dluh, který je skutečný. A protože splátkový kalendář lze dělat od koruny, tak na 64 haléřů nejde udělat splátkový kalendář a díky tomu přišlo 10 000 korun příspěvku a mě jenom volal, že říkal, že prostě to, co na MPSV se děje, je otřesný, nepochopitelný a že se nemáme nechat znechutit, což nemáte ale v plánu se nechat znechutit. No tak je to velmi těžký si jako nevzít tu energii, zvlášť pro ty lidi, kteří jsou v tom. Nám tady několik lidí bylo hospitalizovaných, podle mě i z toho důvodu, v jakým jsou presu, že neví, jestli budeme dál existovat, neví, jestli budou mít práci. A negativně se to projevuje na zdravotním stavu těch zaměstnanců, kteří mají duševní onemocnění.
Nevím, jestli jste v tomhle podnikali nějaké kroky třeba s brněnským zastupitelem Matějem Holanem, který se i sám osobně na Facebooku vyjádřil, že z jednání s ministryně Maláčovou několikrát vyplynulo, že nemá ráda handicapované a sociální případy. Tak... S Matějem Holanem jsme nejednali, protože Matěj Holan v době, kdy byl náměstkem primátora, tak k nám měl velmi nepřátelský poměr, dokonce na mě osobně jeho kolegyně podala trestní oznámení a Matěje Holana považuji za blázna, který umí ohromně mluvit, ohromně přesvědčovat, ale za 4 roky, kdy byl náměstkem v Brně, nedokázal vůbec nic. Takže ani společný nepřítel na MPSV. Ani společný nepřítel na MPSV nás nespojil. Ne. Mně jenom nedává vlastně smysl, že takovouhle prkotinu, jako jsou 2 miliony, řeší na MPSV přímo ministryně v době jakoby největší krize, jaké po revoluci čelíme. No já to čtu tak, že ministryně je hrozně mladá holka, která se tam obklopila lidmi, kterým důvěřuje. Tím nemám na mysli náměstka, kterého odvedli loni v klepetech, ale především Janu Paškovou. Jana Pašková je vedoucí oddělení, které má právě na starosti tyhle ty kauzy, takže Jana Pašková je podepsaná pod jedním rozhodnutím, které říká, měl jste virózu, nezaplatil jste včas, my vám to odpouštíme. A tatáž Jana Pašková je podepsaná pod rozhodnutím, že nelze prominout, že někdo pochybil úplně ve stejné kauze. Tatáž Jana Pašková z Ministerstva práce a sociálních věcí je podepsaná pod sdělením Krajskému soudu do Brna, že Krajský soud v Brně je neoprávněný přezkoumávat rozhodnutí MPSV, což je lež jako věž, je to úplně směšný, právnicky směšný. A já se domnívám, že Jana Pašková prostě rozhoduje podle svých pocitů o tom, kdo bude existovat a kdo ne, a vyhoví tomu, komu chce. Když mě ministryně zavolala, abych jel do Prahy na kobereček k ní a nadávala mi za to, že prý vedeme kampaň, tak právě Jana Pašková seděla vedle ní a vykládala tam úplné nesmysly, lži, nepravdy, kdy tvrdila, že ta žádost, na kterou je 30 dnů a která trvala vyřídit 168 dnů, tak mě řekla, že byla vyřízena včas. A já nevím, jak ministryně dokáže kontrolovat, jestli úředník, který sedí vedle ní a lže, jak když tiskne, tak jakým způsobem si to může ověřit, když vidí poprvé v životě člověka, o kterém ví, že do novin říká špatné věci o jejím rezortu i o ní, no tak asi logicky bude věřit Janě Paškové a ne Pavlu Palečkovi. Ale samozřejmě, byť třeba by to takto mohlo být, tak ona je za to politicky odpovědná. Jenom ona. Paní Pašková, ta půjde zanedlouho do důchodu a už asi za to odpovědnost mít nebude, ale já jsem přesvědčený, že ten soud nemůže dopadnout jinak, protože ty argumenty paní Paškové jsou prostě tak směšný, tak legrační a ona vyhověla, paní Pašková, prostě tolika subjektům, desítkám subjektů v té samé věci z tak absurdních důvodů, tak směšných důvodů, že nemůže obhájit, že v totožné situaci nám nevyhoví. To nejde obhájit. A já si myslím, že právě proto, že paní Pašková a snad i ministryně tuší, že ten postup byl naprosto špatný, tak se snaží jakýmkoliv způsobem nás zaříznout, protože když nebudeme existovat, tak se asi nebudeme soudit. Tak asi ten soud nebude mít možnost rozhodnout, že pochybilo ministerstvo. A to pro ně může být asi hodně nepříjemný. No tak já jedině tak čtu ten postup. Ale já jsem vždycky si myslel, že ministr je ten, kdo má být korektivem pro ty úředníky, kdo má poličťovat ta rozhodnutí a kdo má odstup a nadhled. A to paní ministryně nemá. Nakolik vy máte ještě prostředky a energii tohle táhnout tady v tom prostředí ovzduší? To je hrozně velký otazník. My jsme zažádali o několik půjček. Některé se nám podařilo vyřídit, některé ne. Zároveň máme část lidí na překážkách, částečně se snažíme využít té pandemie k tomu, abychom mohli ještě více tady tu budovu dát do pořádku. A závisí to na tom, jak rychlý bude ten brněnský soud.
věříme, že ty prostředky dostaneme. Je to jenom otázka času, jestli to bude za 5 měsíců nebo za rok. To by nám hrozně pomohlo. Zároveň máme požádáno o několik dotací a abych jenom neplakal, tak musím zároveň poděkovat městu městu Brno, protože město Brno, když se dozvědělo o té situaci, ve které jsme se díky MPSV ocitli, tak nám dalo několik dotací, kterými vlastně zachránili ten provoz, tak abychom už v minulosti nemuseli zavřít, protože bez této pomoci bychom velmi pravděpodobně už vůbec nebyli. A takže uvidíme, zda ta podpora ze strany města bude pokračovat. A taky jsme udělali kampaň na HitHitu, kde všechny prosím, aby nám pomohli. HitHit je marketingový nástroj, kde se prodávají za příspěvek dárky nebo věci. Takže tím i chceme ukázat, co všechno děláme. Kde jste vybrali už 200 000 korun? Tam se vybralo 200 000 korun, což samozřejmě není částka, která by významně ovlivnila to, jestli budeme existovat nebo ne, ale je to podstatná částka, kterou můžeme například dát do oprav tady tohoto domu, kde každá koruna se otočí třikrát a je vidět. Jak je to vlastně v rámci pandemie s různými programy na pomoc, podporu? Jak se vám daří v tomhle ohledu? No, tak to je úplně legrační, protože my jsme dostali zamítnutou půjčku COVID-1, půjčku COVID-2, následně jsme zažádali o COVID ubytování, tam jsme se dozvěděli, protože ten hostel Franz Kafka špital funguje od loňska, respektive od roku 2019, což znamenalo, že ten příspěvek skoro nebyl, protože u nově otevíraných podniků je asi 25% té částky a ta částka je 200 korun na lůžko. Takže když se to spočítáte, tak vlastně jsou to úplně směšné peníze. A když jsme požádali o COVID Kultura 2, protože na jedničku jsme podle pravidel vůbec nebyli oprávněni žádat, tak když jsme žádali o příspěvek na dvě výstavy, které jsme v Atomovém kitu 10Z v roce 2020 uskutečnili, tak nám od Ministerstva průmyslu došla odpověď, že nejsme oprávněný žadatel. Tak to nás jako hodně rozesmálo, protože nevíme, proč nejsme oprávněný žadatel. Provozujeme muzeum, v tom muzeu děláme výstavy, prokazatelně jsme byli zasaženi, tak to je absurdní. Ale co je ještě víc absurdní, takže paní ministrině výslovně do programu Antivirus dala podmínku, že nikdo, kdo zaměstnává handicapované a žádá o příspěvek na lidi s handicapem, nesmí žádat o Antivirus. Takže my jsme unblock vyloučeni ze všech programů MPSV Antivirus. A to bych řekl, že je úmyslné ze strany MPSV a je to naprosto špatně, protože to složí, pokud ne nás, tak rozhodně celou řadu menších zaměstnavatelů, kteří mají chráněné dílny a kteří to prostě neutáhnou. No tak nezbývá, než doufat, že bude líp možná sledovat podzimní volby, že vnesou do situace. Mně je to hrozně líto, protože byť sociální demokracie je řečeno eufemisticky v úpadku, tak zrovna právě u ministryně, která má sociální věci na starost, bych čekal trochu empatie a pragmatismu v řešení takovýchhle věcí. A nerozumím tomu, jak postupovala nám tady v Brně celá řada sociálních demokratů, pomáhala, podporovala naše projekty. Proto je mi naprostou záhadou, proč paní ministryně takhle postupuje, ale asi to bude z věšitnosti. To je jediný, co mě jako napadá jako vysvětlení, protože jiný vysvětlení to nemá. No tak budeme vám držet palce, ať je líp, ať je nám všem líp, ať se i špitálu France Kafky i bunkru 10Z nadále daří a všem projektům, které pomáhají handicapovaným. Moc vám děkuju. Díky, že jste byl hostem podcastu Reflexu. Hezký den.